Juliane, seš to ty? Neboj se, to jsem já, Tereza. Seš v pořádku? Všude, jsou všude. Kde je? Kde je? Kde je co? Nechápu, co hledáš. Rubec, dřevorubec. Jsou všude. Potřebuju ji. Pane bože. Co se tu stalo? Přežil ještě někdo? Přišli. Odevšať. Kde je? Jak jsi to přežil? Ty jsi tu zůstal mezi... mezi těma mrtvolama? Všude. Ty jsi jeden z dřevorubců, že jo? Jo. Rubec. Kde je? Kde je? Honem! Jsou všude! Julko, ty jsi úplně mimo. Poslouchej. Když tu zůstaneš, můžou se sem vrátit a pak tě zabijou. To přece nechceš, ne? Ne. Rubec. Kde je? Tohle nikam nevede. Musíš odsud pryč, Juliane. Sakra, vzpamatuj se. Ne. Jsou všude. Rubec. Teď mě dobře poslouchej. Před chvílí umřel můj malej bráška. A předtím mi zabili i tátu a Ctibora. Já už prostě nenechám nikoho dalšího zbytečně umřít. Tak se pro Kristovy rány vzpamatuj a padej odsud. Nebo ti jednu fláknu, jasný? Nemůžu. Jsou všude. Nemůžu nikam bez ní. Řekl jsi o to, Julko. To je beznadějný. Musím na tebe nějak jinak, ale jak? Jsou všude. Všude. Musím. Kde je? Kde je? Kde je? Rubec! Všude. Julko, přestaň vyšilovat! Tady máš tu svoji sekeru. To je to, co hledáš, ne? S tou se ti nic nestane. Rubec. Jo, můj rubec. Výborně, Julko. Tak, a teď běž na Tanberg. Ostatní už tam vyrazili. Utíkej s větrem o závod a ani se neohlížej. Tanberg. Jo. Kurva pytel, ani se nehnou. Zasraný dveře. Pane hrnčíř, co tady u všech svatých blbneš? Snažím se dostat do svý chalupy. A proč to?
Měl bys utíkat jako všichni ostatní. Mám tam schovaný peníze, přece jen tak neodejdu bez nich. Poslyš, nemohla bys mi pomoct? Slyšel jsem, že vy mlynářsky umíte, no že si v podobných situacích umíte poradit. Proč se tam nemůžeš dostat? Ty snad nemáš klíč? Jasně, že mám. Teda měl, ale ztratil jsem ho. Zrovna jsem šel se dřevem z lesa a zrovna když jsem byl u lávky, zahlíd jsem tu armádu. Všechno jsem pustil a běžel rychle domů. No a ten blbej klíč mi někde cestou musel vypadnout. Jak se ti podařilo přežít? Schoval jsem se na seník a byl tam až do rána. Ty svině pohanský tu čenichali, ale něco je vyrušilo. A pak se hnali na vesnici. To chceš jako říct, že jsem zlodějka? Ale nehraj si na nevinátko. Všichni víme, že tvůj tatík není žádný svatoušek. Neříkej mi, že tě z toho svýho řemesla nic nenaučil. Můj táta je mrtvej. Ježíš, promiň. Holka, to jsem nevěděl. Omlouvám se. Dobře. Zkusím se k těm penězům nějak dostat. Ale nic neslibuju. Kde je máš schovaný? Ty zatracené dveře jsou jak z kamene. Tak jo. Až se dostaneš dovnitř, zahni doleva do spíže. Je tam pytel s jabkama. A v něm úplně na dně najdeš měšec. Tak ten mi přines. A já tu zatím budu hlídat. Kurva pytel, ani se nehnou. Zasraný dveře. No teda, vážně byl na dně váček plnej grošů. A pěkně těžkej. Co bys řekl? Nejsem prachy, jo, a taky boty. Já u sebe žádný peníze nemám. To víš, že jo. Koukej obrátit kapsy. Přísahám, že nic nemám. Savři hubu, všechno sundej a pořádně s tím zatřes. A jestli to pěkně ne... Kriste, on by nás vážně při té vší zkáze býval zabil a ani by okem nemrkl. A jenom kvůli penězům. Lidi umějí být svině, jen ucejtí mršinu a slítnou se jako krkavci. Neměj z toho těžký svědomí, dostal jenom to, co si zasloužil. Vem si ty peníze. Vem si je a jdi na Talmberg. Varuj ostatní a řekni jim, ať sem někoho pošlou. Já se ještě podívám do vsi, jestli tam někdo nepřežil. Všechno vyřídím. Dej na sebe pozor, Terezo.
Peku. Ke mně. No tak kurva, zmiz! Víčku. Do hajzlu! Není tu ani jeden zacelený groš. Skurvená díra! Jindra? Tak to nevysvině. Teď toho mám vážně pokrk. Teda, nevím, co říct. Nemusíš nic říkat. Prošel jsi s něčím podobným. Vím, že mi rozumíš. Mám ještě pár otázek. Pamatuješ, jak jsme spolu šermovali? Máma mi pak ráno pěkně vynadala za ten šrám na ruce. Pro pána, to mě mrzí. Ale to nevadí, prosím tě. Neřekl jsem jí, kdo mi to udělal. Škoda, že jsi nekryla záda i ty mě. Pěkně mě sprdla, že jsem šel trénovat šerm místo, abych pracoval v kovárně. A prej si to řekla ty. Tvůj táta a Ctibor vážně kradli v Královských dolech? Bože, to by si snad nedovolil ani Fricek s Matušem. A ti jsou pro každou špatnost, kor, když jsou v tom prachy. Jo, na jednu stranu chápu, že to táta dělal pro nás, ale... bylo to nezodpovědný. Nebudeš to nikde říkat, že ne? Neboj, jako hrob. Co se s tím stříbrem vůbec stalo? Táta ho jako vždycky předal tomu Slizounovi. A ten ho někam odnesl. Co s tím bylo dál, nevím. Vážně tě chtěl táta provdat za Fejfara? No jo, věřil bys tomu. A mluvila jsi s Fejfarem od toho útoku? Nemluvila. Buď na mě zapomněl, nebo ztratil zájem. Ne, že bych si teda stěžovala. Pešek by se mě taky takhle určitě rád zbavil. Zvlášť, kdyby mu z toho něco káplo. Ještě, že z toho sešlo. Jo, nedivím se ti. Tak se Johanka a Matěj konečně dali dohromady. Nebýt všeho, co se stalo potom, kdo ví, možná by už mířili k oltáři. Ale ta malá intrika s kostkami, nikdy by mě nenapadlo, že budeš krást. To bylo přece pro dobrou věc. Johanka by se nikdy neodhodlala s ním takhle promluvit. Bylo to celkem trhlý, ale nakonec to zabralo. Kdo ví, třeba se zase dají dohromady.
Blanka mi onehdá vyprávěla o vaší malé výpravě do lesa. Opravdu jste narazili na vlka? Myslel jsem, že si to Blanka jen vymýšlí. Ne tak úplně. Byl to spíš zdivočelej pes. Ale táta říkal, že jsou horší než vlci. Je dobře, že jsi tam byla s Blankou. Blanka mi onehdá vyprávěla o vaší malé výpravě do lesa. Celý den se tím prstenem chlubila. Chvíli jsem se bál, že má nějakýho jinýho nápadníka, který jí ho dal. Kde pak? Pokud teda nepočítáš i straky. Vrátit se na pomoc přeživším, to od tebe bylo statečný. Když jsem se vrátil do Skalice, potkal jsem tam jenom mrtvoly a hrdlořezy. Kdybys nepřišla, pochybuju o tom, že bych tu byl. Pamatuješ, jak to vždycky říkal pan farář? Bez pomoci bližních by nikdo z nás dlouho nepřežil. Každý správný křesťan by se zachoval stejně. Přece jsem vás tam nemohla jen tak nechat. Tím si nejsem tak jistý. Ne každý má tolik odvahy jako ty. Vrátila ses pak ještě do Skalice? Pohřbít tátu a bratry? Jo. Já a několik dalších lidí ze Skalice jsme tam jeli s doprovodem z ratajské posádky. Pan Hanuš s tím laskavě souhlasil. A kde jsou pohřbený? Šimek má hrob kousek od dolů. V dolech to sice nesnášel, ale tam na kopci jsme se scházeli na oběd. Měl to tam rád. Já vím, že to není posvěcená půda, ale co jsem měla dělat? Cestu do nebe si najde. Já mámu s tátou pohřbil pod lípou u nás na dvorku. Tak, jak by to chtěli. Ano. Můj táta a Ctibor leží u kostela v Rovný. Jakmile se to uklidní, budeme se moci vrátit a vzdát jim úctu. A kněz jim vysvětí hroby. Nemám další otázky. Děkuju, že jsi mi to všechno řekla, Terezo. Vím, že není snadné o tom mluvit. Jsem ráda, že jsem to mohla říct někomu, kdo to taky zažil. Děkuju. Jsem ráda, že se ti nakonec nic nestalo. Jo, já taky. A jsem rád, že i ty. Jo, Jindro, něco pro tebe mám. Dali mi to vojáci, když jsme tě vezli ze Skalice. Chtěla jsem ti to dát už předtím, ale však víš. Muselo to patřit někomu ze skalické posádky. Říkali, že si to mám nechat za odvahu. Ale já to nebudu potřebovat. A jak to? Co je to? Štít zdobený skalickým erbem. Chci, aby jsi ho vzal. Ať tě chrání a připomíná ti, odkud jsme. Jistě. Díky, Terezo. Díky za všechno. Bože! Jindřichu, já tě mám ráda, ale občas by ses mohl vykoupat. Přišel jsi mě snad vysvobodit, pane rytíři? Nechceš zajít na procházku? Ale teď už je vážně moc pozdě. To bychom se přece vrátili za tmy. Tak jindy, ano? Thank you.
To jsem rád, že jste nám našel cestu, Indro. Zahradu i polnosti, nože, sekery, dávě, motiky. Zahoďte starý jako nový. Chvalte pána. Přišla jsem ze skalice a jediný, co žádám, kousek chleba, groš. Co ty tady? Naschledanou. Pane Bože, stalo se ti něco? Někdo tě voloupil o slušný oblečení? Nevíš, jestli tady někdo s něčím nepotřebuje pomoct? Nevím. Bůh s tebou. Co potřebuješ? Ty jsi šel do skalice sám, že? To chce odvahu. Já se... Trvalo mi dlouho, než jsem si tam troufnul. Tomu rozumím. Já se tam vrátil hned a málem umřel. Vím. Slyšel jsem. Proto jsem taky váhal. A jak to šlo? Stihl jsi všechno? Už nebylo koho... Co udělat? Už to někdo všechno udělal. A ani toho lumpa zlodějskýho jsem nechytil. Zloděje? No, nějaký chlapisko umouněný. Vyrazil ze sklepa hned, jak jsem prošel. A s řinčením utek pryč. Já se tak lek, že mě ani nenapadlo za ním běžet. A sebral úplně všechno. I náš nový kotlík. Jak vypadal? Pořádně jsem ho neviděl. Byl takovej umouněný a měl pytel plnej věcí, protože ten náš kotlík měl na něm přivázaný. Úplně se blištěl. Špinavej chlap s velkým pytlem a kotlem. Samozřejmě se mohl umýt a pytel zahodit. Že by čert? To spíš uhlíř. No, a to by mohl být uhlíř. Vypadal trochu jako takovej divous. A kolem rovný jich je, ani to nemají daleko. A co tam u vás sebral? Když, já nevím. Táta vždycky říkal, ať o tom nemluvím. A čemu tím teď ublížíš? Někdo tam už byl a vybral to. Pravda. Táta tam schovával peníze a nějaký cennosti. Třeba ten zdobený křížek, co chtěl dát Blance jako věno. Jak ten křížek vypadal? Proč se ptáš? No, kdybych ho někde zahlíd. Cože? Ty ho chceš jít hledat? No, jak jsem říkal, jestli ho zahlídnu nebo o něm zaslechnu, uvidíme. To budeš zlatý.
Nic mi nezůstalo. A když budu mít ten křížek, tak bych měl alespoň něco. Ten křížek byl stříbrnej a měl malej červený kamínek uprostřed, jako srdce. A byl na rudý stužce. A řekl jsi o tom strážným? Řekl, ale se ptal, jak to dopadlo, a pak mě tam poslal. Co se stalo? Prej je to mrzí, ale nemají nikoho, kdo by objížděl všechny stavení a hledal kotlík. Takže jestli nevím, kdo to byl, tak nemůžou vůbec nic dělat. Adame, poslouchej. Seš hodnej kluk a v hospodě ti to jde pěkně od ruky. Nechceš bejt hospodskej? Co? Já? A hospodskej? Mám krčmu v Přibyslavicích. Z pověření pana Diviše z toho zas děláme místo pro lidi. A to bez hospody a bez pořádného hostinského nejde. To bych moc rád, Jindro. Teď ještě nemůžu. Ale pokud budeš mít pořád zájem, přijď za mnou později. Měj se. Bůh s tebou, Jindřichu. Nazdár. Jitko. Našel jsem Adama a poptal se ho na to. A dozvěděl ses něco užitečného? Tak nějak. Byl to špinavý chlap, co ukradl kotlík a stříbrný křížek. No, kotlík se mi nikdo prodat nesnažil, ale... Měl ten křížek rudej kamínek a stužku. Jak to víš? Seš věštec nebo... Ale jde pak. Nedávno mi ho tu někdo nabízel, ale dost to smrdilo. Tak jsem mu řekl, že ho nechci. A ty nevíš, kdo to byl? No, jméno nevím. Akorát, že je to uhlíř. Ale je odrovný. A tady se ukáže jen občas. Jasně, naprostej cizinec sem jen tak přijde a nabídne ti kradený křížek. Hele... Ty víš, kdo to byl? No, některý lidi ví, že je na mě spoleh. Že dovedu zařídit věci. Jo, to řekl i Fricek. Ondřej, ten ví všechno a umí zařídit cokoliv. Takže určitě znáš jméno toho uhlíře. No, všecko ale nevím. Jenže Toncek je uhlíř a je odrovný. Ale kde přesně? Nikdy jsem tam nebyl. A ani... jsem se ho neptal. Co na to řekl? Nic. Najed se napil a zaplatil stříbrem. A odešel. Jenom? Jo. Jestli mě proklel, tak to udělal v duchu. Jasně. Jdu na to.
dá. Já. Já. Dej Bůh zdraví. Co bys ode mě potřeboval? Ty seš uhlíř Toncek? To jsem. Co mi chceš? Prý máš pěknej křížek. Měl jsem. Ale co je ti potom? Chci ho koupit. Přišel spozdě. Už ho nemám. Škoda. A komu jsi ho prodal? Jseš nějaký zvědavý. Ale co už, když už mě prásknul, prodal jsem ho Ondřejovi. Naschle. Ztratil jsi něco?
Dej Bůh zdraví. Hele, narazil jsem na toho uhlíře, o kterém jsme se bavili. Ale... Ale co? Něco mám, ale asi to nebude všechno. Určitě toho bylo víc. Ale pořád lepší než nic. Díky. Co jsem dlužný? Nic nechci. Sousedovi rád pomůžu. To jsi opravdu nemusel. Děkuju moc. Kdybys někdy něco potřeboval. Nezapomenu. Bůh s tebou. Adame, poslouchej. Jseš hodnej kluk a v hospodě ti to jde pěkně od ruky. Nechceš bejt hospodskej? Co? Já? A hospodskej? Mám krčmu v Přibyslavicích. Z pověření pana Diviše z toho zas děláme místo pro lidi. A to bez hospody a bez pořádného hostinského nejde. Teda, Jindro, sám jsem chtěl vydělat peníz a stavět hospodu. Abych mohl pokračovat v rodinné tradici. Jako táta. A Blanka. A ty teď přijdeš a nabídneš mi tohle. Já vím. Právě proto jdu za tebou. Děkuju. A postarám se, aby nám ta hospoda pořádně vynášela. Měj se. Pozdrav pánbu. Chci se zeptat na ten křížek. A co s ním? Ve zbytku lupu nebyl a řekl, že ti ho prodal. A ty bys mu to věřil? Chtěl bych ho koupit. Cože? No, za dobrou cenu bych ho možná prodal. Souhlasíš? Tímhle mě skutečně nepřesvědčíš. Dobrá, to mi dostatečně pokryje výdaje a starosti. Co obchody? Nejsou tu s něčím potíže? Nic, co by se nedalo zvládnout. Aha. No ty teda vypadáš. Tak, co zas plánujete? Jo, máme takový nápad. Možná si už zaslech, že mají kameníkům zlomu u Talmberka přivízt dlužný prachy. O tom jsem nic neslyšel. Dluží jim za čtvrt roku. A že jich je v lomu požehnaně. Cože? To dělají pro Zikmunda? Jo, jasně, pro Zikmunda. A seš si tím jistý? Ne, to opravdu nedělají. A to má být v pohodě? Tohle teď jsme? Zloději? Co chceš, abych ti řekl? Koukni kurva na nás! My jsme na rozdíl od tebe v prdeli! Ale taková věc. Přijde ti, že jsme na tom teď líp, než když jsme stáli rozpáraný u hospody v Sázavě? Ano. Tak to seš kokot.
Od skalice jde všechno na hovno a jestli si myslíš, že budeme jediný, kdo to odsere, tak se pleteš. Kamenice jdou klidně do prdele. Ale bude to dobře hlídaný, ne? Možná ne, když to dobře načasujem. Proč to neřešíme s Ondřejem? Poslal nás do prdele. Je to sráč. Svině. Tak jo. Skvěle. Než se do toho pustíme, musíme zjistit víc. My se půjdeme opatrně podívat na ten lom a ty na Talberku nějak zjistí, kdy je povezou, dobře? A kdyby se ti podařilo nějak zjistit, kdo to bude hlídat, a nejlíp i zařídit, aby těch chlapů bylo co nejmíň, tak no, vůbec bych se nezlobil. Matuš mi řekl svůj plán. Ten lom? Co si to do prdele vůbec myslí? Co navrhuješ? Ti dva jsou rozhodnutí. Je potřeba, abys přesvědčil tamberskýho velitele, že se chystá přepad. Ať pošle svý nejlepší muže. Když ty dva uvidějí, kolik je tam chlapů, snad se nad to vyseru. Ale co když stejně půjdou? No tak... to budou mít blbý. Já... jsou to mý kámoši. Chceš po mně hodně. Já vím, ale uvědom si, co chtějí udělat. Vždy ty kameníci za nic nemůžou. Bůh s tebou. Tady, jak jsi přál? Hej, co jsi kurva dělal, že jsi tak zasranej? Nevíš, jak to mám zařídit, aby s těma penězma poslali míň chlapů? He, jasně, udělej pořádný bordel. Bordel? Bordel, brajgl, galimatiáš. Prostě dej někomu v okolí Talmberka přes držku. Nebo ukradni něco cennýho. To pomůže? No jasně, lidi budou nasraný a budou chtít stráže po městě. No jasně, dát někomu přes hubu je ve většině případů skvělý řešení. Napadá tě ještě něco? No, většina strážnej a hlavně oficírů je strašně lína. Kdyby zařídil, aby neměli koně, vsadím se, že jich pár nepůjde vůbec. Díky. Nemáš vůbec zač. Určitě to půjde zařídit i jinak, ale tohle je všechno, co mě napadá. Mluvil jsem s Ondřejem o tom lomu. O tý svini mi ani nemluv. Ale on něco plánuje. Je mi úplně uprdele, co plánuje. Rozumíš? Je to hnědá, nezmůže nic. Hodně štěstí. No ty teda vypadáš. Ondřej vás chce zradit. Cože? Chtěl po mně, abych o tom přepadení řekl panu Božkovi. Ta svině nás chtěla nechat zabít? Já ho sejmu. Ještě počkej, to nepomůže. Mysli sakra. Ta svině, ta zasraná svině. Co kdyby jsme to svedli na něj? Co máš na mysli? Ty prachy povezou v pytlích, že jo? Prázdný pytle vezmem a schováme je u Ondřeje. A pak, místo aby naprášil on vás, řekneme panu Božkovi, že to byl on. Sakra, to nebude čekat. To je geniální. Ta svině by dostala, co chystala nám. Tak platí. Prosím. Až budeme hotoví, schovám ty pytle tady v hospodě. Jak to mám všechno udělat? Co to? Hm,
naznačoval, že by šlo nějak zařídit, aby těch stráží, co budou hlídat prachy, bylo míň. Možná, zeptej se Fricka, ten je odborník na dělání bordelu. Nemůžem to ukrást po cestě, nebo rovnou z Talmberka. Jestli se chceš nechat zabít, tak jdi sám. No jo, to jsem nedomyslel. Hned to Víte bude. Něco o tom lomu? Něco málo. Ještě to oblídnem. Budem to muset zvládnout rychleji, aby tam bylo míň stráží. Co je podplatit? Možná. Ale může být to hubu to na někoho zkoušet. Třeba budeme mít kliku a zrovna budou něco řešit v kraji. Jak mám zjistit, kdy povezou ty peníze? Ty seš tu přece v kraji známej, ne? Nějak si poradíš. Počkej. Jak jako zvládnu? Aspoň něco mi řekněte. To já vím. Někoho se zeptej. Někdo z posádky to bude určitě vědět. Tak platí. Půjdu na to. Dobře. My jdem k tomu lomu. Tam nás najdeš. Měj se. Pivo. Hej, co skurva dělal, že jsi tak zasranej? That's right.